první semifinále mezi žáky. 301 Jakub Malý, 302 Bruno Stoček, 307 Patrik Němec a 306 Michal Šmída. To jsou borci, kteří se nám aktuálně vydávají na trať VRV tým Bike 2000, Cyklobendl 98 a Moravec tým. Pouze dva z téhleté čtveřice. Postup do finále, poslední metry a do velkého finále postupuje Kuba Malý a společně s ním Patrik Němec. Dnešním závodem se loučí. A máme odstartováno i druhé semifinále mezi žáky. A podívejte se, tady je to velká taktická bitva. Už to máme do cílové brány Oskar Marek. A Oskar Marek je tedy finalistou. A ve finále uvidíme také 351 Kubu Kučeru z týmu CK Marathon Hlinsko. Tomáš Dudek i Matyáš. Startovní výstřel už zaznělo, první metru to nejlépe vypadá pro Kláru Wernerovou. V poslední otáčce ještě ze sedla a sprint do cíle. Postup z první pozice pro Kláru Wernerovou. Z druhého místa postupuje Tereza Ovořilová, Michaela Bojková a Zuzana Kadlecová se s námi loučí. A pojďme! Sokol Veltěš versus Dukla Praha. Sokol Veltěš, to jsou ty, které budou ty dvě, které postoupí do finále. Je to Dagmar Hejhalová a je to Magdalena Mišoňová. Dagmar Hejhalová a Magdalena Mišoňová, tedy postupují do finále. Slyšeli jste startovní výstřel a semifinále číslo 1 mezi kadety se vydává na start. Podle očekávání Richard Holec. Pravděpodobně postoupí a i Krištof Solář si nakonec tu druhou pozici. Tak holky jdou na to. Do čela od prvních metrů Aneška Nováková. Za ní na druhé pozici Elisabeth Ungermanová. Jdeme do cílového prostoru, tady to ještě vypadá, že se o to druhý místo bude spurtovat, ale vypadá to, že už to je daleko. To znamená postup z prvního semifinále kadetek pro Anešku Novákovou a Elisabeth Ungermanovou. Duo český spořitelny Tereza Sásková a Tereza Řezníková se s námi loučí. A Celestína Součková. A i tohleto semifinále se právě teď dává na trať. To bude zajímavá bitva. Česa cyklotým Tábor je v jejich dresu. Celestína Součková se vydává do čela. Za ní na druhé pozici Tereza Vaničková. Duo VRV týmu Nováková Kučerová na pozici 3 a 4. Aha. Tak nám to jde do toho prvního výjezdu. Z prvního semifinále kadetek postoupila Aneška Nováková, Elisabeth Ungermanová a Terezu Vaničkovou. Monika Kučerová a Barbora Nováková se s námi loučí. A my jdeme na semifinále. Když se nám teď ohlíží přes rameno, jestli ten náskok je dostatečný, a podívejte se na to, Zbuzek tam za to opravdu bere. Teď si nadjíždí vnější stopou a bude chtít. Celá čtveřice se nám aktuálně vydává na trať. Celá ztrácí. Oj, teď ve velkých dobržďovacích problémech jeden z dvojice bicykl kříž týmu. Tadle bude spurt na druhou pozici. Nakonec úspěšnější pro Honzu Váchu, který přesprintoval Honzu Novotu. Kučera se KMTB Maratonu Hlinsko. Celá takhle v poslední otáčce a mistrem České republiky se stává Oskar Marek. Oskar Marek mistrem České republiky. Jakub Malý na druhé pozici a kdo tři? Nakonec třetí Kuba Kučera. Patrik Němec číslo 4. Finále máme odstartováno. Jdeme do cíle. Tak kdo? Mistryní České republiky se stává Klára Wernerová. Mišoňová je skvělý start, Richard Holec. Ale co,
Davica Dák to teď začíná rozjíždět. Jdeme do cíle. Mistr České republiky Richard Holec na druhém místě. Krištof Solas a Vláďa Doležal nakonec uhájil třetí pozici před Davidem Zadákem, který je na čtvrtce. Všechny tři jdou ze sedla, všechny tři chcou být mistryní, ale je jenom jedna a je to Celestýna Součková. Celestýna Součková je mistryní České republiky. České republiky, kterým se v kategorii Masters stává ze Steve Eleven Mercedes-Benz Vitas Ondra Zelený, mistr České republiky. Druhé místo pro Max Kurzor a Karla Vireckého. A třetí v mistrovském závodě disciplíny cross country eliminátor Jirka Chyba, čtvrtým finalistou dnešního dne Honza Vácha. Máme odstartováno první juniorské semifinále, pouze první a druhý se podívají do finále, podívejte se na to! Ondra se tam vycvakl, Ondra Lutovský teď si kontroluje pozici a postupuje z druhé pozice do finále společně s prvním Matějem Prudkem. My máme odstartováno i druhé juniorské semifinále a tady je to jdeme do cíle, tohleto je druhé juniorské semifinále a do finále postupuje po zadním kole Krištof Šafraník a společně s ním Daniel Majer. Patrik Kovář končí stejně tak jako Smolas. Juniorky poprvé a jejich souboj o postup do finále. Předjedeš mě nebo nepředjedeš mě? Plácačka, gratulačka a postup pro Terezu Tvaruškovou a Terezu Neumannovou. To jsou první dvě juniorské finalistky. Druhé semifinále juniorek se vydává na troje. Podívejte se na to, jak za to vzala Adéla Šafářová hned o prvních metrů. Kdo to bude? Nakonec postup pro Nikolu Bajgerovou a Nikol Stočkovou. Loučí se s námi. První elitní ženské semifinále se vydává na trať. Finále elitních žen pro Lucí Veselou a pro Vendulu Kuntovou. Irena Berková v dnešním závodě končí. A máme odstartováno pouze dvě volná místa ve velkém finále a tři závodnice na trať a podívejte se na to, co dělá. Tu vykružuje poslední zatáčku, pěkně si jenom kontroluje, vytáčí nohy a postup do velkého finále pro Marču Prudkovou a Pavlu Havlíkovou. Soně Jurkové děkujeme, loučíme se s ní. A první mužské elitní semifinále se vydává na trať. Teď to bude totální sprint, ani Doležal to ještě nemá jistý. Jdeme do cíle, Doležal. A kdo? Nakonec si myslím takhle z dálky, že Skalický teď sprint, nikdo to ještě nemá jistý. Postup do finále pro Filipa Kubína, Luďka Šelera. Tomáš Podrazil to zkoušel, nakonec se do poslední zatáčky a mistrem České republiky se stává Matěj Prudek. Tří pro bere Daniel Majer a v poslední zatáčce a pro... A holky vyrážejí na trať, bojují o titul mistryně České republiky a velká smůla pro Terezu Neumannovou do cíle a mistryní České republiky se stává Tereza Tvarušková a sprint o dvojku, nakonec lépe Nikola Bajgerová stříbro, Tereza Neumannová bronz. Máme odstartováno finále elitní ženské kategorie na cestě, zleva tam jde velice dobře Lucie Veselá a chystá se na závěrečný sprint. Tak kdo, mistryní republiky je Vendula Kuntová, druhou je Pavla Havlíková, Farča Prudková bere bronz a bramborová medaile zbývá. A máme to na cestě a podívejte se na ten skvělý start Filipa Kubína. Filip Kubín ten opravdu vyletěl rozdílek metrů a mistrem České republiky se stává Filip Kubín. Filip Kubín, mistr. Václav Doležel příbrný, Luděk Šeler bere bronz.
Ahoj, Slovani! Vítám vás u Lovkýsky, kterou jste vysvědět! A vítězství se opadá rušit!